U dnešního mého videa jsem tady společně s Rambory. Čus Rambory. V minulém videu jsme vám ukázali kousek. Teďka vám Rambory půjde ukázat naši novou stavbu, kterou jsme dělali společně. Společně jsme se na ní dohodli. Naše ložnice. No tak Tady jsou plakáty. Tady jsme si uložili spát, protože vám teď nebudu říkat, co se pak bude dít. Jinak tahle brána už tady je, jinak tady jsem dodělával lávu, aspoň trošku tamhle. Tady to sklo jsem měl já nápad a to ty schody bylo od sběrače, tady vedle mě, víš? Ano. Tahle věž už je tady taky, jo. Ode mě. No a jinak my to otáčíme za stejný den. Takže, počkej. Jo, asi udělám tohle, tak co uděláme teď? Mám udělat to překvápko? Překvápko vám teďka řekne, trošku napoví a v příštím díle vám ho řekneme úplně. Teďka vám trošku napoví. Počkej, když ho my uděláme přece na konci, ne? A jo, tady na konci tohohle videa bude překvápko na příští díl. Takže. No prostě, udělám, já tady postavím truhlu a... Nastav to tam. Ukážeme jim až potom. Vyhoď to do té lávy. Ne, hele, na potom přece, ne? Jo, takže teďka... Nehop. Jo, tady hop. Ty si jdeš, jo. Co? Tak tam ukládám ty věci na to překvápko. Jinak. Takže. To je asi v dnešním díle nebude, ale jinak. My se připravíme na to v off-screenu. Víc sběrači. Ano. No, jinak. V příštím díle už možná budeme mít hotovou lávu. No, na to bych moc nesázal. Jinak se budeme na to připravovat. A v příštím díle vás asi zase... Jo, tak, tohle to mě baví. Ano, to je nic. To je jeho oblíbená část videa. Letající ožralec. Už zase, spíš zvolenec. Z dnešního videa... Neberte tohle vážně, co jsem teď řekl. Z dnešního videa je to asi teďka všechno. Nebylo to nějaký rychlý? Takže ahoj. Let's go!